Čau lidi, já jsem Lex7 a chtěl bych se vám představit. Jsem jeden z nových let's playerů, nebo zatím ani ne, ale chtěl bych se přidat k takovým těm lepším. Jsem teprve začátečník, Minecraft znám, ale chtěl bych nějaký úspěchy. Zatím mám 2-3 odběratele, je to fakt bída. Nemyslím si, že bych se mohl nějak uchytit mezi let's playovými Minecraft hvězdami a podobně, jako jsou Minecrafták, Kogi a mnohem další, nebo například Gogo a podobně. Nemyslím si vůbec, že bych měl nějakou takovou šanci, ale chci to vyzkoušet, jaký to je, slyšet svůj hlas na YouTube, jestli se to lidem bude líbit. Chci to vyzkoušet, jenom se tady skládám TNTčka, abych se zabavil. Nevím, občas tam bude něco hluchýho, budu kámoše si tam zvát, zrovna zítra, dneska to sice nevyšlo, ale zítra bych měl natočit něco s kámošem, tak uvidíme, jestli skočíme na nějaký server nebo něco na hamači. No takhle. Mám skin a měnit ho nejspíš nehodlám. Moc se v tom nevyznám, jsem rád aspoň za tohle. Seriály vám dělat fakt nebudu, to po mně nechtějte. Mám rád výbuchy. A kooperativní hry, takže tam možná se něco to najde. Jinak, co bych vám řekl? Všechno tohle poletí do vzduchu. I krávu to možná sejme. No. Tak, teď jsem dělal videjka bez zvuku. Ježíšek mi konečně přines nějaký mikrofon. Není to žádná špica za partáců, ale něco tam natočím. Momentálně mám angínu, chraptím a takhle, takže moc nevím, no, ale jak říkám, zítra. Tak jo. Čau.